Tati, kdo tu byl? Nikdo. Jenom Bajaja. Bajaja? Hm? Tati! Podrž, podrž rychle. Zahradníku! Zahradníku! Takhle pozdě, princezno? A sama? On tu není? Podíváme se po něj. Já sama. Zrovna mu chystám bylinky na ránu. Co pak se stalo? Vrátil se předevčírem z toulačky a měl takovejhle šrám? Oknem! Bajajo! Mám mě taky ráda. Kam tak spěcháš? Už jí nemám co skrývat. A takhle se s ní setkat nechci. To snad do rána počká. Kam jsi se schoval? Co je to štěstí? Tvá radost, která nepřináší druhým smutek ani žal. To je pravé štěstí. Ostatní je sobectví. Děkuji ti za všechno, bratříčku. Dobrou noc, princi. Dobrou noc, bratříčku.